jestli se objeví záznam toho úspěšného pokusu. Vlastně to jsme viděli, tak Tambery, to není žádné tajemství. Ale ostatní hodiny, včetně našeho Jaroslava Báby. Kdo skočí 2,29, je to brutální zvyšování. Moc tomu nerozumím, přiznám se. 5 cm přihodit a v podstatě pro 9 lidí tím dát limit pro nejlepší letošní výkon v sezóně, to je na hlavu. No hlavně otázka, jak potom, když budou mít ten zápis třeba jenom dva skoky nebo jeden, jak budou dávat medaile, komu, jestli bude rozeskakování, nebo jak to vlastně... Tady už se nerozeskakuje, rozeskakuje se jenom o titul. No, kdyby dali 224, 228, 231, to bych chápal, ale dá 224 a hned 229, když to skočili jenom tři lidi z 12 tuhle tu výšku. To je odvaha. To je odvaha. A tady má Slovenská republika šanci. Slováci, přesně tak, 15 žen. A pokud Slovensko má šanci na medaili, tak právě zásluhou Lucie Hrivnákové-Klocové, která běžela s druhým nejlepším kvalifikačním časem 4:10:90. Jinak postupovaly další dámy na čas, třeba Maren Koková, kterou jsme tam viděli na začátku, tedy německá reprezentantka, která většinou ale však běhá spíš 5-kilometrové trati. Tady se přihlásila na tuto distanci. Máme tam také Solange Andreju Pereirovou ze Španělska, která zde startuje. Tam Amela Terzičová. Mimochodem Amela Terzičová byla nejlepší čas na, v rámci kvalifikace 4:09:71. Letos má dokonce ale zaběhnuto 4:05:53 a osobák 4:04:77. Lucia Klocová Hrivnáková tedy má zaběhnuto 4:07:96 v této sezóně a 4:02:99 jako svůj osobák. Jak jsem říkal, pro slovenské barvy je tohleto jedna z ne mnoha šancí na to získat medaily na mistrovství Evropy. Viděli jsme tam, jak tam tleskali závodnice, které běžely před tím čtvrtku, a když se dívám ještě tady na výsledky Lucie Klocové Hrivnákové, která startuje za atletický klub z Martina, tak se dívám i na výsledky osobáky na kilometr 2:39:74, osmistovku umí běhat za 2:05:93, čtvrtku 52:98, mimochodem zaběhnuto v Ostravě při Zlaté tretře. 15. stovku 4:02:99 to má zaběhnuto v Londýně, kde tehdy skončila na 7. místě. No a je to závodnice, se kterou se prostě, jak jsem říkal, počítat musí, zvlášť s ohledem na to, kdo všechno tady letos startuje na mistrovství Evropy. Protože ty největší hvězdy třeba odpočívají. A tyhle dámy pochodují. No, to je pravda. Slovenská reprezentantka s těmi blondětými vlasy, zatím třetí odzadu a vyčkává. Myslím si, že se vlastně podobným způsobem běželo i v rámci toho semifinále, kde se zrovna objevovala slovenská závodnice a pak tedy se začalo sprintovat, ale začátek je tedy hodně pomalý. Hasanovou vidíme také hodně vzadu, také ona vyčkává, nizozemská reprezentantka, má zaběhnuto 3:56:05, nový čas, nicméně letos běžela nejlépe 4:13:45, že se podívám, jestli si ho nevylepšila v rámci 4:13:45, no to byl její kvalifikační čas, takže to uvedeno správně. A Ondro, šestistovka za 2:07, to bývá půlka běžená za 2:07. Je to pomalé. Nejpomalejší závod v historii mistrovství Evropy na této trati. Tak čekáme, co tedy vymyslí i Sifan Hasanová. Ta se zřejmě chystá na ten sprint v závěrečné části. Obhajuje titul mistryně Evropy z roku 2014. Jinak je to původně etiopská reprezentantka, která v roce 2008 přešla do Nizozemska, v roce 2013 mohla začít startovat za svou novou zem. Do té doby, i když žila už v Etiopii, tedy v Nizozemsku, tak stále startovala za Etiopii. A v tuto chvíli to tam začíná rozbíjat. Vidíte, že jde zprava. Diváci na to pochopitelně reagují, protože vidí ty barvy Oranjes, tedy ty oranžové barvy své závodnice, nyní na čtvrtém místě. Nějaká strkanice tam též je. Vnitřní stranou se tam tlačí Srbka Amela Terzičová, která tam teď tlačila do a strkala do Pereirové, ale mají před sebou stále.
Lucia Kocová Rybnáková stále hodně vzadu, někde na třetím místě od konce. A teď už se také ona posouvá směrem ku předu. Chtělo by to, aby se držela Hasanové, protože ta vypadá, že má hodně sil. Ale Klocová je tam zavřená a stále je na tom třetím místě od konce. Při náběhu do posledního kola Hasanová první, pak to vypadá na Portugalku, která je po její pravé straně, ale musí běžet ve druhé dráze, to znamená, si tu trať trošku prodlužuje, stejně jako Slovenka. Ta je dokonce snad i vytlačena do třetí dráhy, tady na rovince to tolik nevadí, v zatáčce pochopitelně ty metry přibývají a teď už se hodně závodí. Hasanová dál drží první místo, ale rychleji dokonce vnitřkem se tam proplétá další závodnice. Teď konečně to vidíme zblízka, Ingvild Mackestad Bovimová z Norska. Tata bude muset obíhat. Portugalka, jak je malinká, tak se nechala trošku zatlačit a Norka jde na druhou pozici a zvnějšku tam jde také Angelika Čichocká z Polska. Čichocká a Hasanová je pod velkým tlakem, ale Čichocká bude rychlejší. Čichocká bude rychlejší, Kocová bohužel nestíhá. Ta je vzadu a končí někde na třetím místě od konce. Čichocká se stane mistrní Evropy a Hasanová má problém s tím uhajit i to druhé místo. Nakonec si myslím, že ji získala. 4:33:01 pro vítězku tohoto závodu polskou reprezentantku Angeliku Čichockou. Ta měla to zavinuto 4:03:25. Samozřejmě tím, jak se běželo pomalu, tak ten čas 4:33 je v zásadě hodně daleko za těmi nejlepšími a dobrými výkony. Jen připomenu, že i semifinále nebo ty kvalifikace se běhaly kolem 4:10. Tohle to bylo samozřejmě strašně pomalé, ale zase o to zajímavější byla nakonec ta závěrečná čtvrtka. Tak a tady už se nám rozbíhá Jenny Elbeová z Německa, která je bronzovou medailistkou z mistrovství Evropy juniorek z roku 2009. Lehce za 14 metrů, 14:15, 14:20 možná, a není úplně spokojena se svým výsledkem. No jak by mohla být, když je to skokanka, která umí skákat přes 14,5 metru. A je pohled na začátek závodu. Vlevo vidíme ještě Luci Rybnákovou Klocovou a Hasanovou, která byla za ní. Ta si po té předposledním kole trošku vystoupila, dostala se na stranu a byla někde kolem 4., 5. místa. V tu chvíli vedla Pereirová. Vidíte, že Hasanová se ohlíží, ale nesledovala Angeliku Čichockou, která je stříbrnou medailistkou z mistrovství světa z haly na 800 metrů a je také stříbrnou medailistkou na 1500 metrů odsud z Prahy. Opět tedy z haly. No a Angelika Čichocká první, Hasanová na druhém místě a pak tam zřejmě Kiara Meginová dosprintovala na třetí místo.